Tak Trutnov je to mý město, kam jsem se před 20 lety vrátil, vlastně ze studií a z práce z Prahy. Mám tady přátelé, mám tady zaměstnání, mám tady spoustu kamarádů a je to skvělé místo pro bydlení. Trutnov je báječné město pro život a není to žádné kliše, má nejenom skvělou infrastrukturu sociální, sportovní, ale i kulturní. Je zde vynikající propojení s přírodou a myslím si, že proto se sem budou nejenom mladí lidé vracet ze studií, ale i kvůli práci. Tak velice rád bych se i nadále spolu podílel na dalších projektech, které máme připravené do budoucna. Jeden z projektů je například rekonstrukce, popřípadě výstavba nového krytého bazénu, popřípadě rekonstrukce zimního stadionu, který to potřebuje nejenom z energetického hlediska, ale i vzhledem k využití. Vzhledem k tomu, že i nadále se aktivně účastním sportu a sportuji, tak znám potřeby sportovců a sportující veřejnosti a byl bych velmi rád, abych i mohl nadále rozvíjet sport v Trutnově. Přejděte o slov činu, stejně tak, jak to praktikuju já ve svém životě, a pokud vám není budoucnost města Trutnova lhostejné, přijďte k volbám. Těším se na vás.